Let's hear it for circuits, lines drawn in the earth cup to scramble for ample little mouse hole to park your new car and chew off our hearts. With teeth we are losing from slow comfy screwings, three cheers for the back seats, your legs pin that look in your eye. You'll never take me alive. This is what you are. You are what you are. Let's hear it for mirrors with a ghost image clearer. Hip hip for the pig that religiously belts you undone. This little piggy had none. Cause God hates our country. She told me she wants me to sing out he's female. Three cheers for the gal in the sky. You'll never take me alive. This is what you are. You are what you are. This is what you are. Do you know what it means to be doomed? Do you know what it means to be cursed? When the blue eyes are washing their mouths in the south, you know they're hiding bodies north. Did you know that your nurse up behind? Come and get it. Come take me alive. All the noses are in it. A grisly frontier. We will show this cruel world. We will show this cruel world we were here. Skričování. No to nebude, bohužel. On je dost toho. Ježíš, to čumě. Je. On jede sám, furt. Ježíš, nikdy nechal stát. Si mohli povídat. Už mám střední krizi. Píše mi zvukář, dva dny před koncertem, den před koncertem respektive, že vlastně podle toho rideru vlastně tam nemají úplně přesně to, co oni potřebovali, ale mají tam nějaké alternativy, tak jestli bychom se na to podívali a dal mi odkaz na prostě ten seznam těch věcí, co tam mají na internetu. A ty vole, já tady v jednom kole s koncertem, vůbec kapela nikde hraje, teďka v prdeli, ještě mi píše, ono to docela spěchá, protože by to musel někde zhánět. No, well hell. No jako oni to Melvis nějak udělají, ale budu prostě zakreténa. Jako budu zakreténa a ještě jestli na tom provalím nějaký prachy, tak budu ještě chudý kretén. A to jo, a ještě tam bude třeba, oni potřebovali sprchy, jejich asi 8 nebo 9 na tom turné. A chtěli sprchu a když tam nebude sprcha, tak je potřebou day room. Day room na hotelu stojí v podstatě jako úplně jedna noc. Což si nemůžu dovolit při tom rozpočtu. Tam samozřejmě sprchy jsou, ale je tam 80-litrový boiler, který podle mě ani nebude zapojený. Já bych se divila, kdyby tam byla teplá voda. Tak to bude ještě legrace, protože budu řešit sprchy. No a pak snad už nic jiného. No.
to jedno zasraný auto. To jsme jim udělali záběr, ale to je nevím. Oni schránili toho majitele, oni mají záběr, ale nemají ty značky. Já říkám, oni volali policajty, ale nějaký dispečink, nebo co jsem nepokopil. No, ale jenom ti chci říct, že kdyby to, tak aby se potom vyběhla ven s těma papírama, kdyby to, ale měšťáci o tom vědí, takže v půjdu. Super. A já jsem nejdřív vůbec ne... Ona mě nějak, nějak ani neoslala. A pak mě úplně podobným stále říká, a máte hrozně krásnou kartu. To by bylo. No a normálně dneska, jak jsem vyjížděla z Brna pod Praděnem, 7,5 tisíce obyvatel, tak jsem se stavovala na benzínce. A normálně ta baba na mě čuměla, čekala jsem, že mi řekne, ne, čekala jsem, že je to takový to, jako, kupovaná tyhle nějaká někde podnikáť, nějakou parzu. A ona normálně, ježiš, to bude hrozně krásnou kempa, to začala tak jako ochmatávat. Bába na benzínce asi 40 let, ale to je vlastně tady dobře. Jsem tady v tom balíkově, kde prostě se nestane nic, aniž by to neviděli najednou všichni. Tak máš den, jedna podpěša a to vyjíždí. Když se nám pro poslední stále. Který věci by se asi říkat neměli. My je tušíme. Takže si to užijte. Přeji vám, ať to vyjde. Děkujeme. Děkujeme.
Takže jsme se domluvili a i s Martinem předběžně, ale vypadá to, že jsem se svádět co nakonec mýho, nevím, co to vyšlo, kdyby se to nestalo, ale že teda od toho se vydělají teďka čísla, včetně teda toho 2032, tenhle rok. Tenhle rok a od, teda od nového roku by byly velký s tím, že ta nejdůležitější změna bude periodicita, to znamená, že se vrátíme k měsíční, my jsme odsouhlasili stejně vlastně, bez ohledu teda samozřejmě na mužství práce, ale s tím to ještě souvisí potom s dalšíma věcma. Samozřejmě, že to bude asi větší zápřah než dvouměsíční. Na druhou stranu ten největší důvod byl ten, že to prostě lidem neprokouzne mezi rukama. Pak jsme se ještě bavili o tom, a to je samozřejmě pořád otevřený, i Martin vlastně chce, aby nevycházel zároveň se Sparkem. Asi, no jako v podstatě logicky, že by nebyly ty závěrky dohromady. Se vrátíme kuplinku? Co? Se vrátíme kuplinku. Tak, protože ono to s hodou okolností takhle vychází, že vlastně leden, únor, březen, duben je nějak 15, 16 úplně. Což je přesně jakoby ten střed. Ono jasně, my nikdy nevídeme jakoby v ten přesně ten den, to je prostě někdy do 30. někdy do 29. podle víkendu, ale to tak bylo vždycky. Tam jde o to, co bude napsané na té titulce a bude tam datum, to úplně poví. A jestli to bude mít někdo o den dřív, anebo o den později, tak jako od toho, že máš prostě celý měsíc je neúplně, jak a jeden den je úplně, takže když si někdo koupí prvního, no tak jako to je. Completely.
you're drowning. It ain't liquid that is glowing with strange substance, and your mind will show you na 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 na